Čaute ľudia, dneska si ideme urobiť tú reakciu na toho fyzio, už ste sa dočkali. Čakajte, musím vás mať. Dobre. Toto je reklama, čakajte. Úľavu od chuti na cigaretu už od 2 minút. Tohle je Tung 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 Sahur, nejděsivější brainrot postava a... To sú brainrot video, fyzio, to som vyberal dlho. No dúfam, že vás to pobaví. No pozerajte. V dnešním videu jsme se vydali do lokace, kudy se do našeho světa teleportuje. Tak sleduj až do konce. Tak jo lidi, já si myslím, že máme všechno perfektně připravené. Já tady budu celou dobu čekat a sledovat všechno z drona, takže já si myslím, že tohle zvládneme levou zadní. A co vy kluci, jste ready? Já jsem připravený. A co vy kluci? Jo! Tak výborně, ještě na tomhle plánku mám tohle skrčka, kterýho dneska musíme najít a pořádně profackovat. Tak snad to zvládneme. Anetko, ty buď na vysílačce, všechno pozorně sleduj a my jdeme do akce. Fyže, pojď s náma. Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně se nacházíme v téhle opuštěné oblasti. A zcela upřímně jsem zvědavý, kolik brainrot postaviček tady dneska potkáme. No, já se docela bojím. Schválně vy napište dolů do komentářů, která je podle vás nejděsivější. No, já si myslím, že nejděsivější je Bombardino Krokodilo, tak snad ho tady nepotkáme. Kluci, myslíte, že jdeme správně? No, já doufám, že jo, mělo by to být v nějaký škole. Co? Ukáž, cože, tohle Tung Tung Sahura. Co myslí, použe proti němu jeho vlastní zbraň? Co? No, ale myslíte, že jdeme opravdu správně, zeptám se radši Anetky. Anetko, jdeme To je správně. zvýším hlas. Ale mně se to Já si zrutilo. dovnitř nevidím, ale vy to tam jděte 100% prozkoumat. Díky, tak si to musíme jak dostat. Slečej, víš co, ty máš tu zbraň, použij ji! Jo, běžte dál, jo. Ahoj, Slečej! To si děláš sranu, to zvládlo! Jo, jdeme dovnitř, ale byl fakt skvělý nápad! Tak jo lidi, právě vcházíme dovnitř a upřímně vypadá to, že vzduch je asi čistý, ale docela se bojím a možná kluci, měli bychom být potichu. Co? Vůbec to nejde otevřít vůbec? Půjme, vypadá to, že jediná cesta bude tudy, co si poučili, ale já mám fakt strach, že to bude nějaký ocípal. Počkej, Víťo, ale podívej se, jak já něco naposilněnou! Je úplně nový skibidi fizitry, cože, to si hned dal. No, jdeme! Koukejte, co je tady. Proč tady jsou sánky? No a takhle na sobě, hlavně kolik mají na sobě ty pavučiny, to je fakt nechutný. Kluci, musíme to tady pořádně prozkoumat. Lidi, ještě než dám klukům další radu, jak to tam pořádně Ľudia, budeme to pozerať do 5 minút, o 3 minúty to končiť. Budeme končiť, lebo ja nechcem pozrieť celé to video, lebo ja si to chcem sám pozrieť. A vy si to môžete pozrieť na Physistyle celé, keď chcete. Dobre, tak spustím. zkoumat, tak nezapomeňte, že právě teď máme z Brusu nové bonbony v různých příchutích a jsou vážně vynikající. Takže si je nezapomeňte dojít koupit do nejbližší večerky a pokud je tam mít nebudou, tak je objednáte na twizyshop.cz. No, já si myslím, že už bych s vámi mohla začít zase mluvit. Tak jo, kluci, já tam si sedět nevidím, no ale myslím si, že by dobře mohou použít svůj odposlouchávač příšer. Dobře, tak rychle, tak poslouchej to. Hanečko, tak jo, tak zapni si přírodečko hlavně. Tak, a si to zapnu. Tak, a teď poslouchej. Slyšíš něco? Nic neslyším, kluci. Počkejte, tady zvoní telefon někde. Jo, slyším to. Co, to jde od tamtu, tak se tam asi pojďme podívat. Jdeme tam, halo. Co? Jo, furt to slyším, furt zvoní, musíme ho najít. Fuj, kluci, tady to vypadá fakt hnusně, tady není škola, to je snad Asi toto bude všetko. Čaute.